Ahoj, možná přemýšlíš nad tím, jak změnit svůj život. Možná si říkáš, že by to stálo za to dostat nějaký nový impuls. Pokud hledáš nějaké nové motivace a inspirace pro svůj život, tak mám pro tebe 40 dní a 40 krátkých zastavení, které tě mohou někam posunout. Pokud toužíš i po nějaké hloubce, po nějaké duchovní cestě, tak možná tady těch 40 dní tohoto restartu může být pro tebe zajímavá cesta a těším se, že ji můžeme společně projít. Vydej se s námi, vydej se se mnou a věřím, že na konci těch 40 dní budeme jiní lidé.